Jan Čížek potvrdil pozici výjimečného talentu už nedávným vítězstvím v celokrajské anketě mezi sportovci do 19 let. Rok 2021 ozdobil několika juniorskými triumfy na mezinárodní scéně. Největším úspěchem bylo asi výhra mistrovství Evropy v Mnichově na párovce a nějaký solo úspěch si myslím, že byl na začátku roku na trenažeru, kdy jsem se umístil třetí na mistrovství světa. Mezi sportovními kolektivy ovládli anketu fotbalisté druholigového FC Mas Táborsko. První místo v téhle konkurenci, ať se to nezdá, v Táboře je cyklokros, veslaři, hokej, ty sporty jsou tu, takže ne, a já si to cením a takhle budu mluvit i ke klukům, že je potřeba se k tomu postavit. Sportovních organizací působí v Táboře celá řada a radnice se je snaží podporovat. Myslím si, že už dlouhodobě tak, jak má nastavené jako dotační programy různé forem podpory sportu, nejenom třeba finanční, ale i třeba výstavbou, opravou sportovišť anebo dotací do nájmu sportovišť v městských budovách. Leitmotivem slavnostního gala večera v prostorách Univerzity Tábor byla prospěšnost sportovních a pohybových aktivit pro děti a mládež. Všechno přitom začíná už ve škole. Tahle akce je samozřejmě skvělá, oceňujeme talenty, ale já vždycky tady zmíním skvělou práci učitelů, tělocvikářů a trenérů, bez nich by to prostě nešlo. Já jsem bývalý učitel a ředitel školy a tvrdím, že my tam můžeme udělat velkou práci v tom, že ty děti ke sportu přivedeme. Samotný vítěz ankety bude v další kariéře pokračovat už v Praze. Protože chci pokračovat ve veslování ve sportovním centru Dukla a do Prahy půjdu i na univerzitu a všechno se odpojit se od rodičů a žít sám na sebe asi největší ten zlom. Takže bude to asi dlouhodobý zvykání nějaký, ale myslím, že to bude pro sport a pro vývoj jako osobnosti mojí nejlepší. V hlavních kategoriích jednotlivců a kolektivů bylo výsledné pořadí dáno hlasováním poroty, kterou sestavili organizátoři akce z České unie sportu a města Tábor. Radim Bártů, Jihočeská televize.